Teda první tu věc, že podřiď svůj život pravdě. Protože pokud ty nejsi podřízený pravdě, tak potom můžeš mluvit, víš, mnoho lidí mají úžasné zjevení, všimli jste si v těchto časech? Já mám některé lidi, kteří mi stále říkají, jaké zjevení mají. A já říkám, a zjevení o tom, že máš cestat dělat ty věci, ti Duch Svatý neukazuje? Amen. Já ti něco řeknu, pro mě není důležité příklad, kdy přijde Ježíš, jestli přijde zítra nebo pozítří. Já žiju tak, jak kdyby dneska měl přijít. Amen. Já se nestarám o to, já nepotřebuji přesný datum. Já vím jednu věc, a tak Boží Duch dosvědčuje mému duchu, že jsem spasený. A když by bylo, tak mi řekne, dej se to pořádku, protože čekáš na Ježíše, ne? Takže já nehlídám, který to je datum, termín. Mě Duch Boží říká, jestli jdu dobře, nebo nejdu dobře. Amen. Protože on tady je i proto, aby mě osvědčil, neodsoudil, usvědčil. Amen. Aby mě dal do pořádku, když je potřeba být, aby jsem byl v pořádku. Amen? Mnoho lidí říká, ale já jsem v pořádku. Fakt? Kdo ti to řekl? Takže pojďme jednoduše. Dneska rozhodnutí podřídit svůj život pravdě. Dneska možná uvidíš, proč mnoho věcí ti nefungují. Víš, jenom si dát kravatu a jenom mít nějaké uznání v lidských očích, to je velmi málo. My nehrajeme na toto. Amen? My potřebujeme opravdu cítku ke Kristu. A opravdu žít ten život takový, protože já říkám tak, můžeš kázat, můžeš mít i velké pomazání, ale tak, jak už bylo řečeno, když nemáš srdce změněné a charakter, to tě zastaví zničit. Amen! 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 Čím větší pomazání, ti něco řeknu, pomazání tady, charakter tady, to je jenom otázka času, když dole. Amen! Proto já se tě zeptám na začátek, můžu? Amen! Církev, mám pro tebe dobrou otázku, chceš žít? Amen! Dobře, budeš velmi požehnaný dneska, kolik z vás se tebi požehnaný? Amen! Zeptám se, kolik z vás máte rádi pomazané kázání? Amen! Jste rádi, když je fest pomazané kázání? Amen! Sláva Bohu, a já to mám rád. A zeptám se ty, kdo si myslí, že má větší problém, když je kázáno evangelium? Svět nebo církev? Církev. Já ti něco řeknu. Když kážeme ve světě, oni neví, dobré, fajn. Někdy začnou plakat, někdy se obrátí, někdy ne. Ale pokud, poslouchejte pozorně, čím pomazanější kázání tady v církvi máš a s tebou to nehýbe, je větší problém. Amen. Takže chceš pomazané kázání, s tím přichází zodpovědnost. To je tak. Chceš autoritu, tak s tou autoritou přichází i zodpovědnost za tu autoritu. Amen. To není tak, že otec chce, já bych si tak udělal dítě. Ale starat se budeš ty, jo? S tím otcovstvím přichází i nová úroveň a nová zodpovědnost. Amen. Takže i do služby, pokud chceš žít, protože někdo říkáš, a proč oni můžou a my ne? Proč? Do církve může chodit hodně lidí. Může, ale Bůh dělá jednu věc. Pokud chceš se, musíš vzít zodpovědnost za to. Amen. Nemůžeš už dělat to, co dělají oni. Už je tady zodpovědnost. Dobře. Jednoduše, pojď rychle. Josue 1:8. Rychle 1:8 Josue, nelen v Novém zákoně, ve Starém zákoně, 1:8 čtu, poslouchej pozorně. Kniha tohoto zákona, ať se nevzdáli od tvých úst, rozjímej nad ním ve dne v noci, abys mohl bedlivě plnit vše, co je v něm zapsáno. Potom tě bude na tvé cestě provázet zdar, potom budeš jednat prozíravě. Nepřikázal jsem ti snad, buď rozhodný a udatný, nemej strach a neděs se, neboť Hospodin tvůj Bůh bude s tebou všude, kam půjdeš. Velmi se mi toto líbí, protože jsem slyšel nevím kolikrát už od mého pastora jedno slovo. Na to, aby Bůh byl s tebou, musíš ty být s ním. Rozumíš? A pochopil jsem i jednu další věc v křesťanství, že i já jsem to měl taky guláš z toho trošku. A já jsem chtěl dělat buď všechno nebo nic. A potom jsem byl zklamaný. Takže já jsem musel pochopit jednu věc, že říču Bibli. A Duch Svatý mi říká, toto řekl Bůh, že udělal. To nemáš dělat ty. Ale to, co řekl Bůh, že máš dělat ty, tak on to dělat nebude. Amen.
To musíš zase dělat ty. Aha, tak to je. Aha, takže když Bůh chce, no tak ať to udělá. Nic se neděje automaticky. Nic. Kdyby to tak mělo být, tak jak už jste kolikrát slyšeli, všichni jsou spaseni, zachráněni. Je to tak? Všichni jsme služebníci, všechno funguje perfektně, kdyby všechno bylo jenom tak, jak takhle to není. Takže jedna věc. Jdeme od začátku. Kniha tohoto zákona, ať se nevzdáli od tvých úst. První věc. Víš, mnohokrát jsem přemýšlel nad tím, proč se mi nedáří ve službě. Ze začátku to bylo tak, nahoru dolů. Já jsem přemýšlel. Říkám, Bože, co to je, proč se mi nedaří v životě? Proč se mi nedaří v manželství? Proč se zhádám s manželkou? Proč s dětma se rozčiluju tímto způsobem? Proč věci třeba týden jdou a za týden zase to stejné? Jak kdyby nahoru dolů, furt také přetahování. A pán mi řekl jednu věc, protože ty jsi náladový. Ty tak, jak máš náladu, tak mluvíš. Ale Bůh takový není. Amen. Ve tvých ústech má být jasné slovo Boží. A máš o těch věcech mluvit dobrým způsobem. Máš vyznávat vítězství, ne prohru. Ty chceš žít vítězný život a mluvíš, že to nebude fungovat, že jsi poražený. Ty mluvíš, že Bůh je velký a ty mu nevěříš. Takže jedna věc. Proč čtu Bibli? Proč čtu? Když potom se pochopil a poznáš to tak, co furt mluvíš o Ježíši? Jdeš někde, proč furt mluvíš Ježíš? Nemůžeš se bavit o něčem, auto, nekoupil si nové auto? Nemůžeš se bavit o nové sedačce? Nejde to. Amen. Furt Ježíš. Vidíš tebe slovo. A já jsem si všiml jednu věc, že ti, kteří toto nemají, je to rozčiluje. Oni nejsou z toho požehnaní. Já znám od pastora manželku Helenku. Amen. A když se na něco zeptáte, ona okamžitě slovem ti odpovídá. A takhle by to mělo být. To není tak, že počkej, já si přemýšlím, anebo uvidím, jak se cítím, anebo uvidím, jakou máš náladu. Ne. Je potřeba, aby jsme byli jasní, co se týče Božího slova. Aby jsme jasně nazývali věci pravými jmény, protože Bible říká, kde se věci správně pojmenujou. Tam se rozsvítí a je světlo. Amen. Protože jestli to je hřích, tak neříkejme nevadí. Řekněme práva, toto je hřích, musíš toho ven. Jinak můžeš se postit, modlit, kolik chceš. My potřebujeme jasně v těchto věcech. A Bible tady nám říká, že Boží slovo, Bible, to není tak, že já si ho přečtu, zavřu a už nevím, co jsem četl. Já ti ukážu tajemství. Kniha tohoto zákona, ať se nezdali od tvých úst, rozjímej nad ní ve dne v noci, abys mohl bedlivě plnit vše, co je v něm zapsáno. Všichni chceme být požehnaní, ale jsme leniviči z Biblii. Poslouchej pozorně. Proč mnoho křesťanů nerostl? Byl čas v mém životě, kdy jsem dorostl trošku, ale už potom jsem nerostl. A cítil jsem, jak kdyby jsem se zastavil ve svém křesťanském životě. A Duch Svatý je velmi dobrý. Začal ke mně mluvit a on říká, víš, kdy já se dávám do pohybu, kdy ty začneš přemýšlet nad slovem. Všimni si. Pamatujete si Dvořana? Kdy musel být Boží služebník přenesený, když přemýšlel nad slovem. Amen. Takže když Duch Svatý vidí, že tě to zajímá, že jdeš, že chceš, že hledáš, tak on přichází. Amen. Takže já vidím tady jednu věc. Že mnoho křesťanů čtou Bibli, víte, co mě se dělo, jaký já jsem měl problém, já jsem četl Bibli a za chvilku jsem byl v Kauflandě. Četl jsem Bibli a za chvilku jsem přemýšlel o tom, jak budu řešit věci. Takže jsem zavřel Bibli a nevěděl jsem ani, co jsem četl. A proto lidi nerostou. Poslouchej, jedna část je číst Bibli a tady je napsáno, ještě důležitější je přemýšlet tam. Jak dlouho? Ve dne v noci. Půd, stále. Přemýšlej nad tím, co jsi četl. Přemýšlej nad tím, co Boží slovo k tobě mluvilo. Amen. Proč? Aby si měl úžasné zjevení a řekl si, hej, Bože, musíš změnit tady toto. Hej, víš, jaké jsem měl zjevení? Bůh mi ukázal tady toto. Ale tam je napsáno, aby jsi ty mohl plnit vše, co je v něm zapsáno. Ne ten druhý, ale ty musíš podřídit svůj život pravdě. Víš, a já vím jednu věc, že když se toto děje, potom si každý den konfrontovaný s pravdou.
A neexistuje říct, neexistuje tady toto. Já jsem to nevěděl. Věřím, že polovina křesťanů lžou, když říkají, že neví. Jestli mě Duch Svatý usvědčuje, protože mě miluje, tak usvědčuje i tebe. A někdy to není tak, že my nevíme. My víme dobře. Jenom jde o to, že radši nechceme vědět. Protože kdyby jsme přiznali, že víme, už bychom museli s tím přiznáním i říct tady toto. Vidíš? Víš to. Takže jedna věc. Potřebujeme přemýšlet nad slovem, který Duch Svatý přichází a otvírá nám slovo. Připomíná nám, uvádí nás pravdy a tak dále. Kolik z vás si dáváte čas nad tím přemýšlet nad slovem? Kolik z vás jste si přestali dávat pozor na to, co mluvíte skrze vaše ústa? Amen. Víte, to znamená, že ať se nevzdáli od tvých úst, to znamená, nemluv věci, rozmýšlej, než něco řekneš. Bo slovo má moc. A když už slovo řekneš, už to nevrátíš zpátky. Nevrátíš. Protože v Biblii je napsáno, že ve slovech je moc. A víš jaká? Smrti i života. Amen. Takže musíš, když pochopíš, jaká moc je v mluvení, tak si budeš dávat pozor, co mluvíš. A zvlášť na ty, které miluješ, nebo na sebe. Víš, moje manželka jeden čas, kdyby tu byla, tak by vám dala svědectví. Ona furt se proklínala a říkala tady toto, když bylo nějaká hádka, trápení, tak říkala, už aby se od vás odešla. Už uteču od vás. A takové věci vyznávala. A potom za 10 minut, za 15 minut se vyvolala sanitku, záchranku. A já jsem mi řekl, to máš ovoce toho, co si teďko mluvila. Mluvila si smrt a chceš zdraví? Mnoho lidí, mnoho křesťanů, nebudu mluvit o světě, budu mluvit o nás. Si nedávají pozor na to, co mluví. A pak mají výsledky toho svého mluvení. Já se tě zeptám, na co čteš Biblii? Na co? Uvědomuji si jednu věc. Já nemám tolik času, ale chtěl bych ti něco ukázat. Někde na nějakém místě, poslouchej pozorně, se našla hrobka faraona. A v té hrobce spolu s určitýma věcma, s určitýma hodnotnýma věcma, nevím, co tam všechno bylo, zlato a takové věci, byly tam semínka, klas, semínka. A teď si představ, to už bylo tisíce roku tam v tom hrobě. Ale udělali takový pokus věci, vážně, že zebrali ty semínka a zasadili je. A víte, co se stalo? Oni vyrostli. Po takové době semínka, oni normálně vyrostli. A já jsem viděl jednu věc, protože vyšel rozsevač. Pamatujete? Rozseval. A my víme, že problém nebyl v rozsevači ani v semínku, ale v zemi. A já vím jednu věc, že v semínku, když jsem pochopil tuto věc, že Bůh proto mluví o slově Božím jako o semínku, protože když se podíváš na celý tento svět, jestli to je obrovský strom, začíná to malým semínkem. Jestli to je člověk, začíná to malým semínkem. Všude, když se podíváš, jsou malé semínka a v těch malých semínkách je obrovská moc. Bůh to tam dal, to malé semínka. Ale ty potřebuješ pracovat s tím malým semínkem a uvědomit si, že v tom malém semínku je taková moc, že ty to nedokážeš ani rozumět, ani chápat. Co Bůh vložil do malého semínka. Co to znamená? Ty potřebuješ brát tyto semínka vážně a musíš vědět, že jedno semínko má obrovskou moc ve tvém životě. A když sebereš tyto semínka do svého života, neexistuje říct, ale já se snažím, pastore. To je lež. Ty se nemusíš snažit. Jednou mi pán řekl, podívej se na jabloň. Musí se ten strom snažit jabloň, aby nesla jablka? Aby se tam nerodily hrušky? Musí se snažit? Já říkám, ne, pane. Tak jsi to udělal. Tak proč, když on říká, já jsem kmen, a vy jste ratolesti? Tak když je kmen svatý, nejsou i větve svaté? Amen. Když to je napojené? A když jde život z toho kmene do větvy, jaký život tam jde? Jaké ovoce tam má být? Musíš se tím moc snažit? Já jsem pochopil jednu věc, že křesťané se snaží být někým, kým nejsou. A furt se snaží, já se snažím, pastore, se změnit. A já se snažím se změnit, ale tady nejde o to. Tady jde o to poznat, kdo ty v Kristu Ježíši jsi. Amen. A toto je to důležité, co potřebuješ pochopit. A to nepochopíš bez Ducha Božího a Božího slova.
Nepochopíš, protože ty jsi nové stvoření v Kristu Ježíši a co je staré pominulo, hle, je tu nové. Amen. A já jsem viděl tuto jednu věc, zase s tebou chci o tom podělit. Biblia je plný vše, co je něm zapsáno, potom tě bude na tvé cestě provázet zdar, potom budeš jednat prozíravě a potom říká, buď rozhodný, udatný a neměj strach. Víš, já vidím jednu věc, protože je třeba napsáno, že dokonalá láska strach zahání. Znáte to? Amen. A jsou další věci napsané o strachu, nemám tolik času to rozebírat, a jsou další věci o tom, že na rozhodování je největší tlak. Všiml jsi si? Když se dneska rozhodneš, budu více číst Biblii, přijde tlak. Budu více se modlit, přijde tlak. No ano, ale právě, že v tom tlaku je největší růst. Amen. V tom tlaku je největší růst. Nebo to jsme překvapeni z toho, že se rozhodneme a přijde tlak? To už bychom neměli být z toho rozhození. Víš, to když se začneš postit a potom ti sliny tečou, když vidíš nějaké jídlo, to by mělo být, to víš, to není pro mě překvapení. To, že jdu do sboru a zrovna přijdu návštěvy a teď se já musím rozhodovat, to není pro mě překvapení. Víš, čeho jsem překvapený? Že křesťané to ještě furt nechápou. Z toho jsem spíš překvapený. Protože rozhodování ve tvém životě bude po celý tvůj život, co tady budeš. Amen. A teď pozorně, pozorně. Každé tvé špatné rozhodnutí ponese následky. Každé dobré rozhodnutí ti přinese požehnání do tvého života. A teď pozorně poslouchej. Muži, prosím vás, poslouchejte teď, co budu říkat. Ty jako muž jsi byl povolaný jako kněz. Je napsáno, že muž je odleskem Boží slávy. A žena je odleskem mužovy slávy. Je tady postup. Nemůžeš to přehodit, tak to ustanovil Bůh. Takže je mi líto, kdy muži s proměnutím jsou papučky a potom žena se dostává do této situace, pozorně poslouchejte, že musí dělat doma i chlapa, i ženu. Já jsem takhle žil a zbytečně jsem měl 50 přes ruce. A já jsem toto vyčítal mojí ženě. A ona říkala, až převezmeš tu autoritu a budeš tím knězem, o kterém mluví Bible, tak potom já to ráda pustím. Ale když ty se o to nestaráš, musím dělat i to, tak jsem zjistil, že to není Boží vůle pro náš život. Jsou mnoho věcí, které tu jsou nám samé. A ty se budeš muset rozhodovat. A jak se rozhodneš správně, když neznáš to, co je správné? To, co je správně, je napsáno v Biblii. Proto ty musíš zjistit, musíš číst Biblii, musíš přemýšlet nad tím, co Bůh říká o tvé rodině. Co Bůh říká o odpovědnosti muže vůči ženě, vůči rodině. Já ti něco řeknu, znova říkám, není tolik času, znáte příběh Lota. Amen. On se rozhodl špatným způsobem a mělo to velký dopad na jeho rodinu. Já jsem si musel uvědomit, že to nejde tak, že já budu jednat tak nějak tělesně, že lidé jednají tak nějak, že přemýšlej, budu z toho mít lové, budu z toho mít tamto, ale víš, to je velká zodpovědnost někde vzít svoji rodinu. A ještě větší, když to je mimo Boha. Já nechci jít mimo Boha, já chci být uprostřed Boží vůle. Já chci, aby Bůh byl uprostřed mojí rodiny, uprostřed mého manželství, uprostřed mojich dětí. Toto je Boží vůle pro můj život a i pro tvůj život. Víte, když jsem nejvíc šťastný, ne když mám všechno, po čem já toužím. Moje vítězství a moje naplnění je vtedy, když jsem blízko Boha. Vtedy poznávám, že toto je ono, co potřebuji pro svůj život. A já ti něco řeknu, když nejvíc miluju Boha, vtedy nejvíc miluju svoji ženu. Když nejvíc miluju Boha, vtedy miluju nejvíc bratry a sestry. Amen. Proto jsem pochopil, že na prvním místě nemůže být moje žena, ani můj bratr, ani moje sestra. Musí tam být Bůh. Amen. Protože tam je řád a Bůh ustanovil věci a když to jde z hora dolů, pak to funguje. Amen. A je v tom život. A je v tom řád. Proto mnoho věcí máš přehozené. A Bůh nebude žehnat takýmto způsobem tvůj život. Bůh bude dávat do pořádku věci, které jsou, protože On dal pořádek. Já ti něco řeknu. Bůh ustanovil věci. Amen. Bible nás učí, že máme být podobní jemu. A i ty máš ustanovit věci, ne svoje, ale Boží. A když ty jsi v souladu s Bohem, to znamená, když ty podřídíš, už jsme slyšeli svůj život Bohu, já čtu Bibli, poznávám pravdu a podřizuju svůj život Bohu. Boží slovo. To je víc než moje pocity, než moje emoce, než to, co vnímám, než to, co cítím. Boží slovo je základem pro celý křesťanský život.
Takže my potřebujeme svůj život položit na tomto slově. Potřebuješ ho číst, potřebuješ dělat moudré rozhodnutí, protože toto je Boží vůle. Amen. Aby si rostl zdravým způsobem. Co z toho, jak moje manželka vždycky říkala, budeš velký kazatel, fajn, služebníci tě budou obdivovat a doma, kdyby tvoje žena mohla vstát a říct ti věci do očí, tak možná utečeš od mikrofonu. A nebo kdyby mohla říct, tak říká, ty učíš druhé a sám to doma neděláš. Víš, já když se podívám dneska na mého syna, který slouží, a na moje děti, tak to je výsledek tady toho, že nikdy z kazatelnice neříkal tady toto, žijeme perfektně, tamto všechno. Moje manželka kolikrát až dala na mě nervy, že všechno říkám nás. Ale já prostě v Boží přítomnosti nedokážu tajit tyto věci. Mnohokrát volám pastorovi a on říká, ten pastor nemusí vědět o nás všechno, já musím. Protože on po Bohu je tím nejdůležitější. Pro náš život, pro naši rodinu. Hned po Bohu. Nejsou to moje rodiče, nejsou to tamti, hned po Bohu on. Jak, pastore, proč? Víš, někdo říká, ale však to všechno Bůh dělá. Ano, dělá to Bůh, ale Bůh někoho používá. A já musím vědět, koho používá pro můj život, skrze koho mě žehná. Víš, toto je požehnání pro tvůj a můj život, když se děje Boží vůle tak, jak Bůh ustanovil. Amen. Ona se neděje mimo, ona se děje přesně tak, jak to Bůh ustanovil. Proto dneska může být konference. Proto dneska se můžou dít tyto věci, protože se děje Boží vůle. Amen? Protože je to tak, jak to Pán chce. Další věc, která tu je napsána, že buď rozhodný a buď udatný. Víš, vidím, jak mnoho křesťanů jsou takový nerozhodný a víte, kdy jde to tlaku. Kdy něco ztrácejí. Minule kázal můj syn a tak se mě to dotklo, i když už tolikrát já o tom kážu, ale někdy, když káže o tom druhý, tak je to takové silné. A on řekl jednu věc, mnoho lidí nerostou, protože začali žít svoji vůli. A už nežijou Boží vůli. Amen. Mnoho lidí nejsou ochotní vydat věci ze svého života, drží si je a říkají, že milují Ježíše. Už to nejsou jistoty, že on je moje jistota a jsem ochotný věřit. Nikdy už si držíš svoje jistoty a říkáš, věřím Bohu. A přitom stojíš jenom na to, co ty dokážeš a co umíš. Přesně. Biblia je napsáno, Lukáš 14:33. Kdo se nerozloučí se vším, co mám, nemůže být mým učedníkem. Protože budou věci, které budou mluvit do tvého života, které se postaví mezi tebe a Pane Ježíše. A ty s nima budeš muset jednat. To, co vidím v církvi, je mnohokrát tady toto. Než aby lidé se zřekli hříchu, aby vyšli z věcí, které tam jsou, oddělili se od toho, tak se oddělí od Ježíše. Tak se oddělí prostě od Boha. Radši jdou za věcma, než aby to řekli, ano, toto je ten problém. Není problém církev, není problém pastor. Toto je můj problém, že si nedokážu přiznat věci, to, co mě odděluje od Boha. Na začátku mého křesťanského života, jinak bych se nikdy nedošel. Mi Pán řekl, cokoliv by tě ode mě oddělovalo, odděl se od toho. Odděl se od toho, buď rychlý. Nepouštěj nic mezi tebe a mě. Ať mezi náma to může proudit. Ať tam není nic, co by stálo mezi náma. A já věřím v srdci, že to je jedno z vítězství, protože vítězství je jenom ve vztahu s Bohem. Můžeš studovat, můžeš číst, můžeš dělat cokoliv, ale dokud nemáš vztah s Bohem, budeš jenom číst a něco citovat, ale nebude to pro tebe živé. Víš, co to je vztah? Když ty znáš svoji ženu, nemluvíš o ženě, kterou neznáš. Mluvím o ženě, kterou znám, je moje žena, mám s ní vztah, žijeme spolu. A tak je to s Bohem. Nemůžeš mluvit o Bohu, kterého neznáš, který nemáš vztah. Ty potřebuješ mluvit o někom, koho znáš, s kým ty máš vztah a když to takhle děláš, pak vyjde moc. Potom to je ta moc, protože je to pravda. Mnoho lidí říká něco, co není pravda. A Bůh se nebude tomu přiznávat, protože on říká, já jsem pravda. A ty lžeš. Víš, já viděl jsem jednu takovou věc, kdy vlastně jsem viděl prostě ve svém životě, že musím určité věci změnit. A tak, jak dneska bylo kázáno, někdy to je nepříjemné. Nepříjemné, když musíš něco změnit. Je to tak? Někdy říkáme jednoduše lidem, změň to. Je to takové jednoduché, hej, změň to. Hej, dej to do pořádku. Ale víš, co je silné, když ty to změníš. A poslouchej teďkom,
Něco ti dám takové klíče. Když to změníš a pak o tom mluvíš, je v tom moc. Amen. A když o tom mluvíš a nejsi ochotný to změnit, není tam moc. Víš, to, co opravdu žiješ, pravda, tě vysvobozuje. A to svoboda se bude projevovat. Protože pravda, poslouchej, co jednou Bůh ke mně promluvil. On řekl, to není pastorama. To není pomazanýma mužama, který na tebe budou vkladat ruce a ty vyjdeš těch věcí jak nic. Ne, ne, ne. Biblia je napsáno, že já je vyženu před tebou postupně. Krok po kroku je před tebou vyženu tvé nepřátelé. Co to znamená? Vidíš, někdy křesťané přijmou Ježíše a nepřestanou hned kouřit, nepřestanou hned pít, nepřestanou hned z jedné na den prostě všechny ty věci dělat. Ale postupně můžeš vidět. Víš, teď jsme byli v církvi a udělali jsme takový čas, já jsem řekl, kolik z vás máte svědectví, že Bůh vás prostě vysvobodil z toho, přijďte dopředu. A takovou službu jsme měli, že celou službu jsem plakal. A slyšel jsem tak, jak tady, že za krátký čas jeden přišel do sboru, úplně daleko chodí, prostě jezdí až z Hodonína. A on přišel a on řekl, já jsem byl velký alkoholik. Jedna služba, fajn, jedna modlitba, ale to nebylo tím, že my jsme tak perfektní. To bylo tím, že on takto užil po Bohu a potom aby byl svobodný. A víš, stačilo toto, od té doby nepije, konec. Někdo slyší 150 kázání a furt jsou stejný. A já si říkám, kolik ještě kázání potřebuješ, aby se změnil? Kolik? Kolik ještě musí být kázání, aby přišla změna? Vidíš, to je ve tvém srdci. To není kazatelem, to není slovem, to je ve tvém srdci. Ty musíš dovolit té výchově, ty musíš dovolit Bohu, aby přišlo to semínko. Ty musíš dovolit, aby Bůh mohl jednat ve tvém životě. Amen. A ještě jednou mám pro tebe takové klíče. Nebude to po tvém. Bude to tak, jak chce Bůh. Amen. Nemůžeš naplnit Boží věci bez Boha. Ani nemůžeš sloužit Bohu bez něho. Ani si nemůžeš vybírat své způsoby, jak budeš sloužit. On má své způsoby. Takže jsou věci, že někdy říkáme, viděl jsem některé lidi a odpuste mi, co teďkom řeknu, někteří se až naštvali. Víš to, že ještě vypadá, že sloužíš a že chceš sloužit, tak nikdo nevidí, co máš v srdci. A proč to děláš? Někteří lidé, když je v tom nepodpořím, protože to rozpoznám, nepodpořím je v tom, co chcou dělat, protože vidím, že v tom není Bůh, tak potom poslouchej, znáte to, Marto, Marto? Znáte to? Teď byl čas sedět u nohou a poslouchat Boží slovo, aby si přijala plány, aby si přijala vize, aby si přijala to, co je potřeba. Toto potřebuješ, sedět u mých nohou, čerpat slovo Boží, poslouchat, přemýšlet nad ním, já ti dám plány a potom je budeš dělat. Amen. Ale ty místo toho tady vážíš a ještě si stěžuješ, ona mi nepomáhá. A tak mnoho lidí chcou dělat svoje věci a ještě si stěžují pastorovi, hej, oni mi nepomáhají, oni tam se mnou nejdou, nedělají tamto. A pak ty nezničíš jenom sebe, ale i ty, co s tebou jdou. My nemůžeme dělat věci jenom tak, my se potřebujeme ptát Boha. Amen. Proto jsme tady, aby jsme se ho doptávali celým srdcem. A na jeho pokyn a na jeho slovo jsme vycházeli ven a on potom mohl potvrzovat své slovo, divy, znamení a zázraky. Potom už nejde sláva tobě, ale jde sláva jemu. Amen. Víš, mnohokrát jsem viděl věci, že jsem se snažil, dělal jsem různé věci a nakonec jsem se musel zastavit a říkám, už vím, proč mi to nejde. Protože jsem se snažil. A proto mnoho křesťanů poznáš, jak na tom jsou. Víš jak? Prozradím ti dvě věci. Chceš je? Tajemství ti řeknu. Když lidé říkou, se snažím se, no právě, přestaň se snažit a žít to. A půjdeme. To je jedna věc? Vážně. To vidíš, to je jednoduché. To je jedna věc. A potom další jsou takoví, kteří furt říkají dokola něco, mluví a víte, co chcou, aby si řešil furt jejich problémy. A když ty se zaměříš na jejich problémy, tak ti utíká to, že lidé potřebují být zachráněni a spaseni. A ty to kola řešíš věci v církvi, 150 lidí, blbosti, oni tě zaměstnávají hloupostma, různýma věcma, místo aby si to vyřešili, aby dali do pořádku, přijdou už se svýma plánama a kamkery říkají, pastore, jak to je, co to je, tam to je. Já říkám jednu věc. Minule mi přišla jedna věc a jsem se doma modlil a poslouchejte, chci tě požehnat. Vidím, jak ty dělají tady toto, plánujou. Hej, co budeme dělat, aby lidi přišli k Bohu? Poslouchej, pozorně, co teďkom řeknu. Co budeme dělat? Musíme vymyslet nějaké programy. Musíme vymyslet nějaké společenství, nějaké opekání párku. Musíme něco vymyslet, něco takového. Já ti chci říct, to je mimo. Vy jste dělali ve skutcích, neopekali párky. Vy jste dělali?
kázali evangelium a Bůh každý den přidával k jejich společenství. Proč? Protože se neopírali o nějaké programy, o nějaké věci. Brali plány od Boha a dávali je ven a říkali, Bože, bez tebe nikam. Víš, a Bůh jedná, Boží moc byla vylivána. A toto potřebujeme v církvi, ne programy. Potřebujeme Boží moc, potřebujeme mít vztah s Duchem Svatým, potřebujeme mít vztah s Bohem, s Jeho slovem. A když budeš plný pravdy, plný zjevení od Boha, tak nebudeš potřebovat vyvyšovat sebe. Ale vždycky, co promluvíš, bude vyvyšený Kristus. Amen. Vždycky bude vyvyšený On. A když promluvíš, nebude to lidská snaha, že pojďme pomazání. Protože víš, vidím, ty můžeš mluvit úplně v klidu a Bůh se tě bude tak dotýkat, že nestane se nežíme. Sláva Bohu. Když je slovo v tobě, Bible říká, budou-li má slova ve vás. Budou-li má slova ve vás, proste, oč chcete. A bude se dít. Bude se to dít. Bude se to dít. Ale pokud není slovo v tobě, co se má dít? Bůh nebude potvrzovat tvoje a moje plány. Bůh bude potvrzovat svoje slovo. Amen. To je ono. Haleluja. Potřebujeme v církvi kázat Boží slovo. Potřebujeme podřídit svůj život Božímu slovu. Bože, říkáš to tak, nebudu vymýšlet. Amen. Nebudu dělat kompromisy. Víš, co zabijí vedoucí? Víš, co zabijí dobré služebníky? Kompromisy. Udělám to tak nějak napůl. S Bohem nemůžeš dělat kompromisy. S Bohem se nedají dělat kompromisy, jenom ano, šéfe. Rozkaz, šéfe. Víš, chceš být opravdu služebník, dej si název otrok. Chceš tak, aby jsme tě nazývali, hej, otroku, otroci. Pojďte sem, dělejte tady toto. Protože někdo, když vidí, že služebník, tak vidí jako, že pff, rozumíš, je tam hodnota. Když mám sako, když mám kravatu, když mám to, je tam určitá hodnota. Ale představ si, že by tě někdo pozdravil. Požehnaný otroku. Pánu otroku, požehnaný. Sláva Bohu za tebe. Haleluja. Haleluja. Můžu ti teď něco říct? Na tvrdom, práskom. Někdy moc kážeme a někdo vidět na našich dětech. Pokud nekážeš svůj život, ažkoliv chceš, proměneš si svědectví. Vážně, někteří lidé nekážou, jejich životy mi kážou, já to vidím. Ani nemluví se mnou, jejich životy kážou, to mi stačí, jsi požehnáný. Někteří chcou držet mikrofon, ještě víš, co chcou udělat? Pastore, já vidím, že oni nemají srdce tady v církvi pro dávání. Dej mi mikrofon a uděláme sbírku, já tam dám do sboru. Tak, aby to všichni viděli, aby se všichni zastuděli. Potřebujeme dělat také sbírky v církvi, co myslíš? A můžu teď říct něco na tvrdo? Možná, že mi pastor už asi zastaví, ale víš co, pravda je pravda. Já jsem řekl v církvi jednu věc. Když jsou svatby a narozeniny, dokážeme se oblec nejkrásnější, jak umíme? A dokážeme aj říct, strejda 20 tisíc, teta 15 tisíc, Igor 30 tisíc. Válipe. A kde by to církve? Dá Bože. To máš. Požehnámi. Požehnámi. Haleluja. Požehnámi. Kdo je pro nás víc? Bůh nebo člověk? Koho víc máš být v ústě? Boha nebo člověka? Mnoho lidí jste dali dopředu lidi. A proto máte to, co máte. Když vyvyšíte Boha, když vyvyšíte pravdu ve svém životě, potom uvidíte slávu Boží. Amen. Pokud budou vyvyšeni ve vašich životech jenom lidé a budou je chvála jenom pro lidi z vašich úst, tak potom nejde chvála Bohu. Zapomněli jste na to, komu jde chvála v církvi, amen, že jde chvála Bohu. A když se cokoliv děje a cokoliv vyjde, Bible říká, toto je Boží vůle pro vás, abyste se radovali a byli vděční, abyste děkovali, stále děkovali Bohu. Sláva Pánu. Co je pro mě Boží vůle? Kartička? Mikrofon? Ne, aby si byl vděčný Bohu. Amen! A za co mám být vděčný Bohu? Ty nevíš? Ty nevíš, za co máš být vděčný Bohu? Tak se podívej do kola. Podívej se na sebe. Amen.
Podívej se jenom na svůj prst, že funguje ohní, a řekneš, o Bože, jak jsi velký. O, sláva ti, Pane. Že jsem zdravý, že údy v mém těle fungují tak, jak mají. Poslouchej, něco ti řeknu. Jsou tady děti, tak to řeknu co nejslušněji, protože aby to bylo takové, poslouchej, co jsem prohlašoval nad sebou. Už jsem nefunkční. Už jsem stálý. Nevím, pro někoho to tu je. A poslouchej, co se mi stalo. Za chvilku jsem měl problémy velké. A manželka mě napomenala několikrát. A řekla mi, proč vyznáváš nad sebou ty věci? Minule si mě napomínal. Teď vyznáváš ty, že jsi stálý, je ti 51 let. Někdo říká, že vypadáš úplně perfektně, že bych chtěl vypadat jako ty. Ani někdo ti neříká, že máš 51 a ty sám říkáš, že máš 51, že už jsi starý, že už jsi na nic, že jsi tady toto. Takže mluv takhle dále. A víte, co se mi dělo? Chvíličku to trvalo. Nemohl jsem chodit. Začali mě bolet záda, takhle jsem chodil. Jak dědek. Tak jsem chodil. A já jsem si uvědomil, že co jsem udělal. Já jsem si uvědomil, že moje vlastní slovo mě dostali tam, kde jsem. Že moje vlastní slova, moje nevíra, moje pochybnosti. Místo, abych vyznával Boží slovo nad sebou. Co je důležitější, to, co vidíš, nebo to, co říká Bůh? Co je důležitější? Co je víra vlastně? To, že to vidím a potom budu věřit? Víš, tak jsem musel znova obnovit toto, že budu vyznávat Boží slovo a musel jsem používat léky, ty pravé léky. Bo jsem bral na záda všelijaké brufeny, bral jsem všelijaké mastičky, na hodinku mě to přestalo a za chvilku zase. Tak jsem udělal rozhodnutí jednu věc, musím brát ty pravé léky. Začal jsem brát do svého života znova Boží slovo, používat ho a postupně mi to přineslo uzdravení. Dneska mi je dobře. A už si dávám pozor. Nechci zase nějaké problémy, nechci se brát, že jsem rád, že se mi daří dobře. Amen? Víš, ve službě, ještě toto řeknu, ve službě je důležité všechno. Ve službě není to jenom, jak umíme kázat. Já ti něco řeknu. To všechno potom, to už to, jak to vypadá, to dobré, to je to požehnání, to je perfektní. Ale to všechno předtím. To, že jsi musel hledat Pána. To, že jsi musel sklonit, že jsi musel vyvýšit pravdu. Že jsi musel podřídit některým věcem. Jedna služebnice, Catherine Kuhlmannová, řekla takovou věc, než jdu kázat, tak tisíckrát zemřu. A já jsem tomu nerozuměl, proč. Tisíckrát zemřu, než jdu ke kazatelně a jdu kázat. Už se ti to stalo? Že doma jsme se s manželkou pohádali předtím, než jsme měli na službu. Velký pastor. Dneska lidé očekávají, dneska přijde se slovo. Pán bude mluvit skrze pastora a doma bojuju. Jestli mám moje ženě odpustit, jestli mám jít na službu. Někdy velký pastoři, velký služebníci. Amen. A musíš to zlomit sobě, tu píchu, to ego. Já jsem někdo. Co mi ona furt bude říkat? A s tím to musíš pracovat, musíš to dát pryč a nejenom tak kam ukeri. Musí to být čisté, protože tam bude sedět někde tvoje žena. A během kázání se střetnou tvoje oči s jejími očima. Budou tam sedět tvoje děti, které to slyšeli. Kolikrát jsem byl usvědčený během kázání a musel jsem vyznat svoji ženě lásku. A musel jsem být poprosit o odpuštění před celou církví. A je mi fuk, jak se na mě lidé dívají. Toto je pro mě důležité, já miluji svoji ženu. Amen. Miluji své děti, záleží mi na tom. Ne, abych jenom já byl nějaký kazatel. A moje děti byly někde ve světě. Potom jsem špatný kazatel. Možná vidíš pomazání, možná vidíš dobré kazání, možná vidíš všechno. Ale pokud moje děti dneska tady nemůžou být, bo jsou doma a oni budou v církvi, ale pokud já jsem v církvi a moje děti nejsou se mnou v církvi, tak je někde problém. Špatně kážu. Protože možná všichni mají děti sebou, ale když já je nemám, tak něco je špatně. A potřebuji začít kázat sobě. Změň to. Dej pozor. Protože to je jako alarm, který tíká. Hej, možná, že kážeš perfektně, ale dívej se tam na ten problém. Dívej se tam na ten problém, když s tím nebudeš jednat, věci se sami nevyřeší. Ty s tím musíš jednat. Ty si budeš muset jednat. Protože když ne, tak to bude horší a horší. Amen?
Takže potřebuješ číst Biblii? Co myslíš? Amen. Potřebuješ přemýšlet nad tím, co čteš? Amen. Potřebuješ bedlivě dodržovat všechno, co tam je napsáno, nebo žít to, co tam je napsáno? Potřebuješ to? Protože tam je napsáno, když to tak řeknu, každou tečku a každou čárku. Dodržuj to. Až potom budeš požehnaný muž a požehnaná žena. Až potom. Až najdeš zalíbení v mém slovu. Až si zamiluješ mé slovo. Poslouchej, co ještě říká služebník Boží a skončím. Poslouchej jak. Řeknu to polopaticky, abyste rozuměli všichni. Čtu Bibli, dávám si do srdce, aby proti tobě nehřešil. Toto mě chrání. Uvědomuju si to. A dávám pozor, aby proti tobě nehřešil, Pane. Dál říká, vím a dávám si pozor, protože ty vidíš, nad čím rozjímám ve svém srdci. To, o čem já uvažuju, i toto vidíš. On si to uvědomoval, David. Vidíš? Takže už tu to začíná. Protože když bych šel dál, ale už tam nepůjdu, musel bych mluvit zase o mysli a o oblékání nového člověka. O proměně mysli, jinak nemůžeš rozpoznat Boží věci. Pokud tvoje mysl není ve světle, není obnovená, tak je v temnotě. A takové rozpoznání, víš, jak mluví takový lidé? Už nevím, už nerozumím, už nechápu. Já už nevím, co mám dělat. Tak mluví tma. Světlo mluví tak, o svatý, sláva ti, Pane. O Bože, tak to je, o haleluja. Tak mluví lidé ve světle. Ale lidé, i křesťané mluví tak, já už nerozumím, já už nevím, co mám dělat. Tvoje mysl není obnovována, není ve světle. Potřebuješ na tom pracovat. Amen? Amen. Takže rozpoznej to. Tyto konference a všechno to kázání není jenom, aby jsme řekli požehnané kázání měli. Ale aby si vzal toto, aby si rozpoznal, kde k tobě Bůh mluví. Protože když Bůh mluví, tak ti říká, synu, dávej pozdor, nevidíš ten problém? Synu, ty chceš? Já taky chci, ale dívej, potřebuješ ty tady něco udělat. Dej pozor na toto věci. Dej pozor na děti příklad. Dej pozor na manželství. Dej pozor na tamto. Proto to je. Sláva Bohu. Haleluja. Můžeme se postavit na chvíli? Amen. Než to chce, dám jenom. Tak udělej dneska rozhodnutí, že podřídíš svůj život Božímu slovu. Co ty na to? Protože jinak ho potom nemůžeš vyvýšit, když nejsi podřízený. Musíš nad tím přemýšlet, každý den. A když rozumíš a chápeš, tak se podřiď. Ne tak, jak já chci, tak, jak chceš ty. Ne tak, jak já chci, tak, jak chceš ty. Ne moje vůle, tvoje vůle. Ne mojím způsobem, tvojím způsobem. Ve všem to podřizuju. Ne tak, jak já chci, tak, jak chceš ty. Takže kdo jste opravdu rozhodnutí, tak prosím, opakuj se mnou. Řekni, drahý Bože, odpusť mi. Každý hřích, každou své voli, vyznávám, že tě potřebuji, Pane. A já se dnes rozhoduji, že budu číst Biblii, že budu na ní přemýšlet, abych mohl jednat a žít podle toho, protože chci být požehnaný, Pane. Děkuji ti, že z mých úst bude vycházet slovo Boží. Děkuji ti, Pane, že dnes mám nový den a novou milost a nový začátek. A já se dnes rozhoduji, Pane. Jsem požehnaný muž. Moje děti jsou požehnané. Moje manželství je požehnané. Moje finance jsou požehnané. Všechno, Bože, dávám do tvých rukou, Pane. A cokoliv by ještě nebylo ve tvých rukou, ukáž mi, Pane. Chci to podřídit tobě, Pane. Protože si uvědomuju, že ty chceš pro mě to nejlepší. A ty víš, co je pro mě to nejlepší. Podřizuj svůj život tvému slovu, Pane. Děkuji ti za tvé slovo. Miluju tvé slovo, Pane. A děkuji ti za Bibli, že ji mám, že ji můžu číst. Že tě můžu poznávat v každé oblasti svého života. Ti můžu předávat vládu. Toto vyznávám. Pane, králuji v celém mém životě. V každé oblasti mého života. Ať přijde pravda. Přijde poznání. Pochopení. Já se podřizuju. Ve jméne Ježíši. A děkuji ti za to, Pane. Jasně. Sláva Bohu.